Hezký den, dámy a pánové, dnes je čtvrtek 6. září a mikrofon vás za společnost X-Ray Broker zdraví Jaroslav Brichta. Včerejší sance na finanční trhy přinesla opět částečnou nervozitu, pod tlak se dostaly hlavně akciové indexy, které v Evropě klesaly a opět až v některých případech o více než 1%. S tím, že v Americe ta situace byla klidnější, tam jsme se drželi na těch, řekněme, původních úrovních, na dosah toho historického maxima. To znamená, ta míná nervozita, která tady na trzích panuje v tomto týdnu, zatím takým způsobem panuje i nadále. Je to spojeno samozřejmě s tím, o čem jsme se tady bavili už dříve, s tou, řekněme, s tím napětím okolo emerging markets, měn a jejich případného dopadu na akciové trhy. Samozřejmě dál mám ty další témata, politická situace ohledně obchodních vztahů mezi USA a Čínou a tak dále, těch témat je tady více a také skutečnost, že prostě akciové indexy byly poměrně vysoko a z těch větších úrovní nebo z těch vyšších úrovní se samozřejmě snadněji padá. Ale nemluvíme zatím o nějakém velkém pádu, když se podíváme na S&P 500, tak tam je to v podstatě i nadále pohoda. Držíme se lehce pod tím historickým maximem a ta korekce zatím v případě těch amerických indexů je skutečně minimální. Když se budeme bavit o těch klíčových tématech, tak velmi zajímavá situace panovala na Libře, která včera dokázala poměrně výrazně zpevnit poté, co vyšla zpráva, že se Německo z Británii dohodli na tom, že upustí od některých těch klíčových požadavků v rámci vlastně těch vyjednávání o vystoupení Británie z Evropské unie. Ty ústupky dělá hlavně Německo, které nebude požadovat po Británii detailní plán vlastně toho budoucího uspořádání obchodních vztahů, což je docela dobrá zpráva, protože by to mohlo urychlit ta jednání mezi Británií a Evropskou unii. Na to včera Libra reagovala poměrně výrazným zpevněním, v podstatě na všech těch hlavních měnových párech, tohle situace na Libra dolaru, když se podíváme na Eurolibru, tak také poměrně výrazný pohyb. Pak část těch svých zisků sice odevzdala, ale je to snad zase nějaká další pozitivní vlaštovka, nebo první vlaštovka, nějaké pozitivní změny, i když nepochybuju, že se ta situace zase začne komplikovat a do toho listopadu, kdyby ta dohoda měla být na světě, tak ještě několikrát prostě se ta miska vlastně přesune z jedné strany na druhou a opět tam budou nějaké negativní výroky a tak dále. Takže zatím úplně ještě nemáme vyhráno, ale samozřejmě tohle jsou pozitivní zprávy. Jinak poměrně značná volatilita také na Bitcoinu včera, vůbec na krypto jako takovém. Včera i dnes ráno tedy ten výprodej nastal poté, co Goldman Sachs oznámila, že nebude vlastně nějakým způsobem dále plánovat zavedení toho krypto trading desku, na což tady reagovaly měny, kryptoměny pádem a dnes ráno vidíme, ta korekce pokračuje ze 7200 dolarů jsme na 6300 dolarech, takže téměř 1000 dolarový výplach na Bitcoinu s tím, že ty ostatní kryptoměny byly zasáhnuty ještě více, takže ta volatilita zase i nadále pokračuje. Jinak další měny, tam už to bylo, si myslím, docela klidnější včera na páru s eurem dolar lehce ztrácel, vyhoupili jsme se zpět na tu úroveň na 16 dolarů za euro, ale nějaké úplně zásadní fundamenty, jsme se nedočkali, Libru jsme se dívali, tohle je situace na japonském jenu, který byl dokázal dnes ráno lehce zpevnit na páru s americkým dolarem, ale taky ten zisk nebyl nějak výrazný. Tohle je Kanaďan, včera nám zasedla Bank of Canada, rozhodla podle očekávání o sazbách tím způsobem, že je ponechala beze změny, takže tady žádné překvapení se nekonalo. A pokud jde o ten výhled pro kanadské sazby, ten zůstává nadále velmi, velmi pozitivní, 88% šance, že kanadská centrální banka zvýší sazby na tom říjnovém zasedání, takže se ta situace tady příliš nezměnila. Australan v klidu držel se bez výraznějších změn, Novozelandě nám trošku korigoval ten výpach z úterní sánce. No a když se podíváme ještě na komodity, zlato, stříbro, nám mírně rostly, ropa zase korigovala ty své dřívější zisky, ale opět, nebo ani v tomto případě zatím ta korekce není nějak dramatická. Takže tolik asi k té včerejší sánce, jinak si další fundamentů, tam to zase až tak moc nebylo, tak uvidíme, co přinese to dnešní obchodování, když se budeme bavit o tom vlastně makrokalendáři a těch výsledcích, které nás čekají, tak za pozornost rozhodně budou stát výsledky ADP pro
respektive ADP reportu z pracovního trhu. Ty budou zveřejněny ve 14 hodin na 15 minut, to klasicky ten předskokan těch pátečních NFPček, takže na to případně pozor. No a v 16 hodin tam máme ještě vlastně ISM pro sektor služeb ze Spojených států. Pardon, to není ISM pro sektor služeb, to je ISM pro výrobní sektor ze Spojených států. Takže to jsou asi ty nejzajímavější fundamenty, které nás nečekají. Evropa je přece jenom na data trochu chudší, takže trh se bude zajímat hlavně o to, co se děje v Americe. Tohle jsou futures na americké indexy. Vidíme, že zatím poměrně v klidu, nenechali se ty obchodníci nějak rozhodit po včerejší sanci. V Evropě nám zatím otevřeli futures na Británii, to jsou rovněž bez změny, takže právě to, že ta čtvrteční sánce by měla začít snad relativně v klidu, bez nějakých větších komplikací. Takže tolik pro dnešek ode mě vše, dámy a pánové. Já děkuji za pozornost, sledujte nás na Twitteru a na Explosu a já se budu opět zítra těšit na slyšenou.